Hezký dobrý den, začíná další díl pořadu Plzeň v kostce. Mimo jiné vás seznámíme s vítězným projektem ankety Stavba roku Plzeňského kraje a nebo vás pozveme na zajímavé akce, které se v Plzni budou konat. Plzeňská Lhota, tedy městská část číslo 10, má novou sokolovnu. Město ji postavilo na místě někdejší klubovny u fotbalového hřiště, která už roky chátrala a dosluhovala. Nová budova teď bude sloužit nejen jako zázemí zdejšího fotbalového klubu, ale zároveň je jediným místem ve Lhotě, kde se lidé mohou setkávat, pořádat nejrůznější akce a žít společenským životem. Paní Serovská velmi intenzivně nás upozorňovala na nevyhovující stav sokolovny nebo klubovny ve Lhotě a poměrně rychle jsme dokázali zpracovat projekt a našli jsme v první části peníze pouze na tu první etapu na sokolovnu, která tady dnes stojí, ale vlastně do rozpočtu 2020 už jsou připraveny peníze na tělocvičnu, která doplní stavbu sokolovny. Tak prosím, já vás požádám, pane primátore, pane náměstku, jestli byste byli tak hodní a slavnostně nám otevřeli naši novou sokolovnu velkou. Tak jdeme na to. Součástí slavnostního otevření nově vybudovaného sportovního zázemí byl celodenní program na hřišti a také fotbalový zápas místního Sokola se starou gardou Viktorie Plzeň. A jako poslední hrající kouč s číslem 10 Ivan Bican! Dámy a pánové, tohle je stará garda FC Viktorie Plzeň. Ve Lhotě se dál staví. Aby se tu sportovci mohli scházet a trénovat i v nepříznivém počasí, bude brzo součástí areálu i tělocvična. Co všechno tedy 10. městský obvod může nově nabídnout svým aktivním obyvatelům? Zázemí pro fotbalové hřiště, šatny a klubovou místnost a do budoucna, to znamená příští rok, tady bude stát ještě tělocvična, která se právě propojí s klubovnou a bude sloužit jako plnohodnotné sportovní zařízení. Takže dámy a pánové, užijte si to tady všichni a mám velikou radost, že se nám daří do Lhoty dávat tolik peněz. Díky. Září by v Plzni mělo být plné kulturních akcí. Pokud kvůli koronavirovým opatřením nebudou nařízena výrazná omezení, můžeme se těšit na tradiční festival divadlo, který do Plzně pozval zajímavá divadla od nás i z Evropy. Celkem 50 představení a doprovodný program se odehrává od 9. do 16. září. 25. pak divadlo vystřídají filmy a setkání s jejich tvůrci. Festival Finále Plzeň se bude odehrávat hlavně v Měšťanské besedě, ale také v nedalekém Dialogu a v ulicích kolem centra. Další možností, kde se setkat se zajímavými lidmi, budou polské dny, které pod záštitou primátora města Martina Baxy proběhnou už po třetí a mimo jiné představí polskou židovskou kulturu ve Velké synagoze. V ulicích Plzně a na náplavce se během září vystřídá Basking Fest, Dixielandový festival a vše vyvrcholí 23. září na náměstí Republiky studentským festivalem Gaudeamus Igitur. Plzeň letos poprvé vyhlašovala nejlepšího inovátora. V anketě Nejinovativní firma se o titul mohly ucházet společnosti působící v Plzni a nejbližším okolí. Měli jsme přes 40 přihlášených firm, vybraná porota z členů Czech Investu, krajské hospodářské komory v Plzeňském kraji města Plzně vybrala 20 firm, které víme, že jsou inovativní z vlastních zkušeností, znalostí či spolupráce a u těchto 20 firm proběhl inovativní audit. Každá firma má své, to hlavně umělá inteligence, jsou to nanotechnologie, takže tady máme firmy jako InnoConnect, který dělají velká data, vlastně analýzu dopravy. Máme tady firmu Hofmeister, která dělá speciální přípravky z oceli i třeba zubní náhrady, ale i strojní průmysl. Na prvním místě se umístila společnost Elis Plzeň. Na prvním místě se tedy umístila firma Elis, druhou příčku bere Comtes MHT a třetí místo patří firmě CIE. První ročník soutěže Nejinovátor ukázal, že jsme na tom s inovací nejenom dobře, ale že myslím, že jsme i v rámci naší republiky jedním z lídrů inovací. Naše město po roce 1989 čelilo tomu, že zde byl velký průmyslový podnik a nevěděli jsme, jestli dokážeme obstát. A díky skvělé univerzitě, díky podpoře města, ale především díky skvělým lidem, kteří tady v
Plzni žijí, podnikají a vymýšlejí, inovají, jsme se postupně dopracovali dopředu. Město Plzeň se také letos připojilo k celoevropskému projektu k uctění obětí holokaustu. V ulicích se instalují takzvané kameny zmizelých a v Plzni jich přibylo celkem 24 na 10 různých místech. Kameny zmizelých jsou pokládány před domy, v nichž tito lidé žili před násilným sestěhováním a deportací do koncentračních nebo vyhlazovacích táborů. Kameny zhotovuje ručně berlínský sochař a po světě už jich bylo rozmístěno celkem 75 tisíc v 20 zemích. Plzeň byla také letos úspěšná v anketě Stavba roku Plzeňského kraje. Za rok 2019 se do soutěže přihlásilo 37 staveb, ze kterých odborná porota vybrala 19 a ty se dostaly do finále. Vítězem je nakonec projekt Lokalita Bolevec, tedy několik rodinných domů, které byly nápaditě umístěny v zahradě. I v další kategorii pak cena zůstala v Plzni, a to za novostavbu administrativní budovy Konplan. Ta se stala zároveň vítězem internetového hlasování veřejnosti. Speciální vlastní cenu pak ještě udělil primátor města Martin Baxa, kterému se nejvíc líbil bytový dům Silván. Plzeňská zoologická a botanická zahrada má nové lákadlo. V botanické části byl obnoven skleník, který tu původně své pomocí vystavili nadšenci už v polovině 80. let. Teď byla expozice exotických rostlin a sukulentů znovu otevřena, a to v moderním prostředí. Zavede nás do přírody odlehlých koutů naší planety. Navštívit můžeme i zcela neznámé a zapomenuté ostrovy, chlubící se neobvyklou florou, ale také se seznámíme s tím, jaké rostliny se dokážou vyrovnat se zdánlivě vražedným suchem na pouštích Sahary a Mexika. Expozici rostlin doplňují i živočichové, hadi nebo pavouci. Pro tentokrát je to všechno a my se těšíme na viděnou zase příště. Budeme mluvit třeba o cyklojízdě, která projede Plzní, anebo o novém cyklocentru. Mějte se, ať se vám daří.